Čau lidi, vítám vás u své další reakce. Tentokrát se podíváme na Fizzyho video. Odhalil jsem nejsilnější babičku versus vymahače. Zajímalo by mě, kdy jsi tu babičku sehnal a zajímalo by mě, proč ta babička je zacenzurovaná. No dobrý, tak se asi vrhneme na video. Tohle je nejsilnější babička na světě a v tomhle videu otestujeme, jestli je silnější než náš kamarád Čmelda. Budou spolu plnit několik challenge a ten, kdo... Strašně už teď, jak ti tohle napadlo. To tam ptal GPT, jako jaká největší kravinu bys mohl natočit, nebo jak jsem to přišel. zvítězí získá 20 000. Já se té babičky zeptám, jestli jsi to dal, nebo jestli jsi to dal Čmeldovi. Já si teda myslím, že ani náhodou jsem to nedal. A jestli jo, tak jako bych chtěl jít klidně do dalšího videa, jestli jako dáváš 20 000 korun, tak jako vezmu si, ne? Korun. Ale pokud v nějaké challenge prohrají, musí si vytočit trest na kole smůly do dalšího kola. A jako první rovnou uvidíme, kdo dál dotáhne tenhle náklaďák. Tak jo, Bobby, já vám Tak dej tam ručku, jak je to trošku challenge. to od startu můžeme, tak jo. Jasný. 3, 2, 1. To je pro mě legrace, to si dávám každý Kde jsi ráno. sehnal tu babičku? Fakt, kde jsi ji hledal? To musí být nějaký tvýho kamaráda, nebo já nevím, to je tvoje babička, nebo co? Nevím. Nevím, jaká babička by šla dobrovolně na video tahat tohle? Jako rozsvíčku, pane. Tohle je fakt šílený, co to předvádí? Pojď, autičko, za mnou, krás. Mě zajímá, kde jsou dodávky jako sehnal, nebo co to je vlastně? Kde jsi to sehnal, jako? Nevím. Jasně, když jsme na sebe zvykli ráno cvičím takový auta ještě větší. A zvládáme to. Pořádně nasnídat a pak táhat. Snídaně? Jestli tohle babička dělá během snídaně, tak by mě zajímalo, co dělá během oběda. Já bych řekl, že obědva, ale nejsem si jistý. Ale to. Jde to a je to autičko. Babička to zvládla dotáhnout 6 metrů, no ale teď je na řadě Čmelda a uvidíme, jestli bude lepší. Tak jo, Čmeldo, já si myslím, že teď se budeš Ale to tam docela zimu, jak na to tak koukám, na tu páru. muset vážně snažit, protože Flexi babka to zvládla úplně Flexi babka. Tak jako flex tady babka. Ne, dobrý, já si přesám já srandu. na jedničku. Tak co, věříš si? Jo, Jo? Jo. V tom případě já si myslím, že můžeme rovnou Kámo, ten Čmelda si něco dal, koukejte na ty oči, koukejte tam vypadá jak bej, kámo, ještě tady mít ten piercing. začít, já ti to jdu odstartovat. 3, 2, 1. Kámo, proč máš takovýhle boty, co nosí ženský, ne? Co to máš na sobě, kámo, proč sedíš? Proč sedíš? tak já si ten přetáhnu na svoji stranu z to prkerý ohrady, co ta babka snídá, to není možný. Čmelda se fakt snaží, ale vypadá to, že má o trochu méně sil. No, asi si zapomněl dát fizzy drink. To auto fakt nemůžu dát. Jo. Fizzy drink ti určitě pomůže odtáhnout dodávku. Jo. Tak tohle bylo vážně rychlý, Čmelda to dokázal dotáhnout jenom 3 metry. Jak to počítáš vlastně vůbec, jako jak to dotáhne, protože když bys jako reálně fakt chtěl, tak to prostě stačí po centimetrech a můžeš to dělat třeba hodinu a dotáhneš to daleko. V tom případě teď bude muset jít vytočit trest na kole smůly. Zajímá, co tam na tom kole smůly, že to bude nějaký brutální tresty třeba. Bod získává babička a teď nás čeká další challenge, ve které budou muset bourat zdi a ten, kdo jich Mně se nám líbí, jak ta zeď je třeba takhle tlustá, kdyby se to rozběh, tak tam prostě proběhneš. zničí víc, vyhrává, ale Čmelda si musí vytočit trest. Tak, prosím, no uvidíme, co to bude. No, tak to vypadá, že bohužel teď nebudeš moc používat žádný nástroje. Škoda. A to jsem na tebe, Čmeldo, zvědavej, protože teď jdete bourat zdi. Tak tím prostě proběhni. Tak jo lidi, právě teď se nacházíme u další challenge a máme tu tyhle dvě zdi. Tahle na zeď je Čmeldova a tahle je babičky. No a já si myslím, že můžeme rovnou začít bourat a začíná třeba babička. Tak, a jsem připravena, jdem na to. Ty, to je zední, kámo, ta by měla jít rovnou bourat baráky, to je silák. Ani. A budeme se dívat na to.
Wow, babička to zvládá daleko lépe, než jsem čekal, ale schválně napište dolů do komentářů, kdo si myslíte, že... Tak se prostě proti tomu rozběhni z druhé strany a to se jinak celý vypadne. To vyhraje! Tak to vidím, to tam není ani přidělaný, pomoct jako... No máš na straně 3 vruty, kterýma to máš přidělaný. Kdyby se proti tomu rozběhl z druhé strany, to vypadne samo. Hotovo a byla to brnkačka. A uvidíme, co ten mladej. Šup! Výborně, tak tohle jsem opravdu Ta babička je super. nečekal, ale teď je na řadě Čmelda a nesmí použít žádný nástroj. Tak ty zítko, já tě tady celou rozkopu. Cože? Co tím, že to vydržel, to je prostě jenom Ty posun. vzal Čmelda tolik energie, to je neskutečný. Dal si ten tvůj Fizzes ring přece. Pojď sem ty moje zítečko. Jo, aj. Tam to prostě fakt nedrží. Škoda, že mi to nespadlo na... Je to celý prování. Lidi, obou Mamác. To je konec. dvom se podařilo probourat zeď a já Tam o tobě zbouralo i dvouletý dítě. si myslím, že můžeme jít rovnou do druhého kola. Jdeme na to, začíná babička. Víte co, já jsem už unavená, já si na to už můžu vykašlat. Ať mladej ukáže, co umí. Co? Babička tom vstala, což znamená, že pokud to teď Já se jí nedivím, aby to taky nebavilo. Čmelda probourá, tak automaticky Já bych na to vykašlal, bych to prostě v obešák, koupnul bych do toho z druhé strany, on to spadlo. v téhle challenge vítězí. Jo, tak. Pomožte mi. On si fakt něco musel dát, to není možný. Čmelda má jasný bod. Teda, to je můj názor, jo? Aby na mě nepřišla žádná předžalobní výzva. Já všechno, co říkáme svým reakci, si já jenom myslím. Tuhle challenge vyhrál, ale v další budou muset soutěžit v pátce. To má za brejle? A babička si musí na kole smůly vytočit trest. Jaký trest by to tak asi mohl být? Že by to byly brejle, kdy vidíš opačně? Ne, určitě ne. Kdo to má? Kdo? Se mi jasno vědět, sledujte. Safra! Teď si budete muset vzít na sebe. Mě. Já jsem to věděl, vyčet jsem to tady zavěst. Brýle, kterýma uvidíte vzhůru nohama. Tak, no Čemu ti to v tomhle vadí? výborně, připravte si sem ruce. Tak, no a já to jdu odstartovat. 3, 2, 1, teď! To není možný. To je snad segra. To je segra Ramba, to mám. Je prostě čistý cinema tohleto, to prostě, to je divadlo, to je film prostě. Myslím si, že tohle je úplně jasný. Vyhrála jste a Čmelda prohrál. Jsem rád, že aspoň vykáš. Já to říkala. Tohle bylo rychlý, babička má jasný bod, ale teď bude přetahovaná a Čmelda si musí zatočit na kole smůly. Čmeldo, vypadá to, že se budeš muset daleko víc snažit, protože jak tak koukám, tak vaše síly jsou opravdu hodně vyrovnaný, ale teď momentálně si prohrál, takže si na zadě a pojď roztoč kolo smůly. Já si to vyměřím a teď jdu roztáčet. Tak pojď, zavřu si oči, radši nechci vidět výsledek. Tak, uvidíme, co ti padne. Mám menší nápad, trochu to Čmeldovi nastavíme. Můžeš se podívat? Proč? Jako já chápu, že to cečeme, to byla sranda. Je to sliz! A kdybyste se na to trošičku víc podívali, tak tady máte tady ten koukej. Můžeš se podívat? Tady máte ten šamperlik a nemůžete se to dostat, protože když by se to dostalo, tak je to, no by chápete, tak je to prostě posunutý. Takže s tím točil jakoby takhle. Takže by to mělo, když jako to přesto přejede, nemůže, jako i když vlastně může, jako blbost. Je to sliz! Tak to fakt nechutně čvachtá, tak to jim to na rukou fakt mít nechci, to jsem zvědavej, jak to hladou Na ruce něco to dát pod sebe, aby ti to klouzalo. udržím, protože ty ruce jsou fakt slizky. No fuj. Takže
Takže 3, Cinema tohleto. 2, 1, teď! Když to kolem těch rukou třeba obmotej. A už si tě přitáhnu na svoji stranu, Flexi, babičenko, co? Jo, aspoň jí vykej, ne? Nevupice, kolik jste jí dali peněz a kolik jste dali peněz tomuhle, nebo co jste mu dali? Tohle byl jasný bod pro Čmeldu, ale teď budou ničit trezor a ten, kdo se do něho dostane rychleji, vyhrává. Myslím si, že to vyhraješ ty Fizzy, protože víš heslo. A to nevím kolo smůly a to je kolo štěstí. Štěstíčko, pojď to štěstí. Co? No to znamená, že při další challenge vůbec nemůžete používat ruce. Babička to bohužel bez rukou vzdala, takže Myslím, mohl uříct. Ne, dobrý. na řadě Čmelda a když to zvládne, zvítězí. Tak jo lidi, už jsem tady ve svý dílničce a jak můžete vidět, mám tady spousta nástrojů, které použiju k tomu, abych rozbil ten Čemu použiješ? Jak použiješ tohle? Zvon? Jak použiješ nůžky na živý plot? Jak použiješ Minecraftový meč? Baseballku? To mě zajímá, jak se tam chceš dostat. Necháme se... silný trezor a myslím si, že by to měl být nějaký velký kalibr, takže určitě ne tohle, do toho bych se dostal tak někam do Minecraft houseu. A tohle, to asi není na trezor, že jo? To myslím si, že Ne, to máš mít na hlavě. tohle to bude ten správný kalibříček. Ale ještě dřív, než ten trezor rozbiju, mám tady svůj nástroj pro mě, speciálně dělaný a tím je tady ten fizzy drink z přichutí liči. Můžete ho koupit v každý večerce a Neřek přichutí Anetky. skrz PR soutěži o skvělé ceny. Tak neváhej a kupuj! Už tak To je velice kvalitní save, když se do toho dostaneš krumpáčem. To není placená spolupráce, protože tím bys tomu reklamu fakt neudělal. A jsme vevnitř, takže tady tu challenge jsem ovládnul úplně na plný čáře. Jasný bod má Čmelda, ale teď budou muset závodit s vozíkem pro důchodce. Tak uvidíme, kdo zvítězí a babička si Pojď do kopce. jde zatočit na kole smůly. Čmeldo, co tady děláš? Já jsem se rozhodl, protože jsem gentleman, tak vytočím z babičku kolo smůly. Co? Tak Gentleman, tak je aspoň vykej. pojď na to. Můžu? Jo. Tak jo, to se točí jako o život. Ne, netočím. Co? Vypadá to, že budeš muset mít svázaný nohy. Tak jo lidi, právě teď už se nacházíme na startovní čáře a já si myslím, že to můžu naší babičce rovnou odstartovat. Tak jo, jdeme na to. Jdeme, připravená. Tak jo, 3, 2, 1. Tak to nic nebylo. To bylo, když jdu z Kauflandu a z Lidlu z obchodu. 3, 2, 1. Tak a jedeme a skáčeme. Co? Kámo, ty fakt nechceš ty peníze? Tady samotal. Což? Tak tam takhle lidi můžeš říct, kámo, kdo ti zakazuje válec všude až do cíle. Že? No tak to znamená, Čmeldo, že jsi prohrál. Tak jo lidi, všechny challenge už jsou na konci a Ty počítat, tak je remíza, ne? výsledek je remíza. Máte úplně stejně bodu. No, bohužel je to Tak jdeme do kleště a dáme fighty, ne? tak, což znamená, že vy dole v komentářích napište, kdo si myslíte, že byl lepší. Takže takhle jsi vyřešil ty prachy. Taky možnost. A rovnou zmáčkněte tlačítko odběru. No tak nechtěl se ani jednou z nich pohoršit, chápu. Tak se mějte hezky a příště zase. Čau! Si ta babička fakt dostane prachy, tak se budu divit. Je jasný, koho budou lidi asi psát v komentářích. Tak jo, tohle je pro dnešní videjko všechno a jestli chcete, tak se vám tady na obrazovce ukáže moje nejnovější video a tady dole se vám ukáže, mám pocit asi, dám tam asi reakci na Vítka, jak ochutnává nejdivnější příchutě chipsů. Tak čau.